Prosím, smiluj se. Nezabíjej mě! Prosím, nech mě žít. Ne, prosím, nezabíjej mě. Prosím, smiluj se. Nezabíjej mě. Prosím, nech mě žít. Ne, prosím, nezabíjej mě! Ne, prosím, nezabíjej mě! Ne, prosím! Pojďte ke mně, tady je! Pojďte sem, máme tu malý problém! Prosím, nezabíjej mě! Tady je! To! Prosím, nech mě žít! Mám ženu a děti, nedělejte to! Ne, prosím, stavuj se! Nezabíjej mě! Prosím, nech mě žít! Ne, mám ženu a děti, nedělej to! Nezabíjej mě! Nechte mě být, prosím! Ne, prosím, nezabíjej mě! Nezabíjej mě! Nezabíjej mě! Prosím, nezabíjej mě! Ne! Nezabíjej mě! Prosím, nezabíjej mě! Pojďte ke mně! Tady je! Nechte mě být, prosím! Ne, prosím, nezabíjej mě! Nezabíjej mě! Mám ženu a děti, nedělejte to! Nech mě žít! Mám ženu a děti, nedělej to! Ne, prosím, nezabíjej mě! Nechte mě být, prosím! Prosím, nezabíjej mě! Rychle všichni ke mně! Nezabíjej mě! Nechte mě být, prosím! Prosím, nechte mě žít! Mám ženu a děti, nedělejte to! Ne! Nezabíjej mě! Nechte mě být, prosím! Nechte mě být, prosím! Mám ženu a děti, nedělej to! Nechte mě být, prosím! Ne, nezabíjej mě! Nechte mě být, prosím! Mám ženu a děti, nedělej to! Prosím, smiluj se! Nezabíjej mě! Nezabíjej mě! Prosím, nech mě žít! Mám ženu a děti, nedělejte to! Prosím, nech mě žít! Ne, nezabíjej mě! Mám ženu a děti, nedělej to! Ne, prosím, nezabíjej mě! O, to jsem i já, synu. Nestřílej, nemám zbraň! Co si to udělal, synu? Tolik utrpení pro nic! Bůh je milosrdný, ale tohle je strašlivé! Víš, že vražda je nejtěžší hřích? Já vím, otče, ale všechno se to semlelo ani nevím jak. Někde se stala chyba. Tolik lidí zemřelo bez důvodu. Tolik toho ještě mohli dokázat. Tihle lidé, otče, byli zločinci, podvodníci a vrahové. Ten, co tady před náma leží, chtěl znásilnit moji dívku. Možná, že Bůh to chtěl právě takhle. Moc lidí bude mít ode dneška snadnější život. Ano, cesty boží vedou někdy podivnými stezkami. Ale co ty? Dokážeš se podívat sám sobě do očí? Máš ruce špinavé od krve. A krev nelze smít jako špína. To já vím, otče. Podívej se okolo sebe. Taková škoda. Budeme muset znovu vysvětit kostel. Všechno je rozstřílené. Co pak se můžu pustit svoje věřící? Co jen budu dělat? Možná by se vám hodilo tohle? Musím se třást ty policajty. Spolda Maravodca se to asi nepůjde. Policie! Stát! Stát! Ani hnout! Víčte ho! Víčte ho! some stuff. Beat the hook. To už si snad děláte legraci. Jak vám tohle mohlo projít? No, bylo to opravdu drsný. Byli ho